pořád takhle myslíte? Každý rok! Každý rok, že tu na mě takhle čekáte. Díky moc, děkuji. Akorát chybíte sníh. Sníh ten přijde, to se nebojte. Ale za 2, za 3, za 4 roky. Ale buďte rádi, že se máte dobře. Já si tady dneska kvůli nikomu ten plášť sekat nebudu. Ale přesto jsme vám něco přivezli. Ano? Takže mám tady svý zbrojnoše. Zbrojnoši, můžete se podělit o to bohatství, co jsme dovezli z dalekých zemí? Jo? Tak děcka připravit. Pozor! Tak a podělte se trošku, děcka, pojďte, podělme se, pánové, podělme se. Tak je. Máme tady pro vás, máte tady spoustu dětí. My jsme si připravili zase jako každý rok malé jezdecké představení pro děti. A budeme každého, kdo tady bude chtít, každé děťátko, každé dítě tady svezeme na koni potom, ano. Děcka, chcete se vozit na koni? Ano. Neslyším, jo? Dobře, tak nám udělejte nám místo. Ano. Já jsem si řekl, že je to sváteční den, že by to mohlo být se zabíjačkou. No, takže dneska jsem si nevzal žádnou ze svých manželek. Mám tady bratra Františka, který se mnou už dlouhá léta jezdíval a dokonce jste ho tady mohli si vidět. Františka je chlap jak hora, se 100% co? Řepí, takže vy o nic nepřijdete, jo? Maximálně jenom manželka přijde, bo taky mě vypláky, kdyby tady řekl. Voják! Voják! Jeho! Výsosti! Výsosti! Svatého Martina! Slibuji na svoji čest! Že? Za něj! Padnu! Tak jsem nálaz, že spolu, jo, to říkáme. Boji! Kdyby! Mě! To! Mělo! Stát! Život! Tak přísáme! To je teď nejdůležitější říct, jo? Takže ještě jednou nálaz, tak přísáme! Tak a jsou naši hned ty plácky pozadky. Tak, nikdo, to je jasný, protože ten kůň se ničeho neleká, jo? Kam jdeš? Tak, já to zkusím, jo?
Když na něj jdete skákat, tak vás může co? To zas vás pošle zpátky, odkud jste vyběhli. Že jo, a potřeba by si stála zadkem ke mně, jo? Hele, nemusíš pořád, jo, když takhle pleská hubou, tak jí vždycky musíte zatleskat, jo? Jdu na tebe skákat, Čejlo, nežer. Ale to nevadí, ona ví, že na ní určitě to ví. Víš, no dobře, tak já jdu, jo? Jo, Oni měli sedlo jenom co? Nic jsem pleská pusou. Možná ráda, že se zařejmě. Yeah. No, I'm going to do this.